Paní prorektorko, je stále důležité univerzitní vzdělání v dnešní době? Já se domnívám, že ano, univerzitní vzdělání a investice do jakéhokoliv vzdělání, ať už je to časová a nebo finanční, tak určitě je užitečná a důležitá. Každý člověk v tom vzdělání si najde něco, co prostě v dalším svém budoucím životě určitě použije. Mezi širokou veřejností se traduje pohled, že se vysoká škola věnuje jen studentům vysokoškolákům. Souhlasíte s tím? Tak dnešní pohled na vysokou školu je už trochu jiný. Vysoká škola báňská se zapojuje do společenského života a vlastně plní svou třetí roli vysoké školy. To znamená, že se zapojuje do společenského života nejenom města, ale i kraje a sama pořádá různé akce pro obyvatele tady Poruby, vlastně i města. Znáte Jirku? Jirka chodí do univerzitní mateřské školy, která je součástí našeho kampusu už 7 let. Za tu dobu školkou prošlo na 180 dětí našich zaměstnanců, kteří jsou dnes už žáky základních škol. Třeba jako Tobiáš. Ten má rád letní tech kampy, které pod značkou Zlepší si techniku univerzita realizuje stejně jako řadu dalších vzdělávacích a popularizačních aktivit. Noc vědců, Art and Science, třídy vynálezců, kroužky a mnoho dalších. O všechny tyto aktivity je vysoký zájem a poptávka převyšuje naše kapacity. Se zapojením stovky pracovníků univerzity se daří pořádat více než 200 popularizačních akcí ročně a oslovit tak více než 7,5 tisíce žáků základních a středních škol. Vysoká škola Báňská technická univerzita Ostrava je také národním koordinátorem Noci vědců pro celou Českou republiku. Jen během loňské Noci vědců navštívilo různá pracoviště naší univerzity téměř 8 000 lidí. Všechna tato práce pomáhá budovat vztah dětí k technice a k technickému vzdělání. Náš zájem se zaměřuje i na středoškoláky, pro které je vysoká další metou. Veronika je na střední, ale už má jasno, kam půjde na vysokou. Svůj obor si našla na Gaudeamu a na dní otevřených dveří naší univerzity, který každoročně pořádáme, si mohla projít celý kampus. Lenka a Filip jsou studenty Vysoké školy Báňské technické univerzity Ostrava. Oba se s dalšími více než 2 000 studenty vzdělávají na nejnavštěvovanějších fakultách. Ona studuje ekonomickou fakultu, on fakultu elektrotechniky a informatiky. 7 fakult a 5 univerzitních pracovišť v minulém akademickém roce navštěvovalo přes 11 000 studentů, letos je číslo velmi podobné. Lenku zajímá možnost podívat se do zahraničí v rámci programu Erasmus+, nebo stipendium VŠBTUO. Ráda by navštívila některou z momentálně nejpopulárnějších zemí, tedy Koreu, Japonsko nebo některý ze států Jižní Ameriky. Zařadila by se tak mezi 1800 studentů a 1700 zaměstnanců univerzity, kteří si za posledních 11 let zahraniční stáž či pobyt vyzkoušeli. Bohužel vliv pandemie v posledních měsících všechny zahraniční aktivity zpomalil. Filip naproti tomu zná spoustu zahraničních studentů, kteří u nás studují v rámci výměnných programů nebo jako samopláci. Kromě vzdělání naše univerzita nabízí i něco navíc. Petr si například díky kariérnímu centru našel stáž, což mu může výrazně pomoci při budoucím uplatnění. Filip zase dostal skvělý nápad, se kterým přišel do programu pro rozvoj startupového podnikání Greenlight a při studiu začíná s vlastním podnikáním. Tyto jedinečné služby nám pomáhají v lepší konkurenceschopnosti naší univerzity. Jako většina studentů, tak si i Lenka a Filip užívají studentský život. Občas se zapojí do aktivit některé ze studentských organizací, například Uni nebo eSport, a účastní se akcí, jako je Majáles nebo hokejové derby. I přes veškerá omezení, která v posledních měsících vládnou, pevně věříme, že tyto i mnohé další akce budou součástí kulturního dění na univerzitě i nadále. Konec konců získat cenu pro studenty Werner von Siemens, stát na stupni vítězů ve veslování, porazit Ostravskou v hokeji, to potěší. A cení si nás také firmy,
které naši univerzitu zvolili jako nejlepší přípravu pro zaměstnavatele a school friendly ve spolupráci s průmyslem. Nebylo tomu tak vždy. Svou pozici a jméno si Vysoká škola Báňská technická univerzita Ostrava buduje již od roku 1849, stejně jako širokou síť alumny, která dnes čítá téměř 120 000 absolventů. Komu by se zdálo toto číslo malé, tak je třeba si uvědomit, že za prvních 90 let své existence měla univerzita pouhých 2400 absolventů a až po válce docházelo k postupnému nárůstu. Absolutního vrcholu z hlediska počtu nových absolventů univerzita dosáhla v roce 2009, kdy brány naší univerzity opustilo přes 5000 absolventů. Ve stejném roce univerzita rovněž dosáhla svého maximálního počtu studentů, a to více než 24 000. V letošním roce se dokonce uskutečnila jubilejní zlatá a diamantová promoce. Promocí to na VŠB nekončí. Pro ty, kteří chtějí své vědomosti prohlubovat i v pokročilejším věku, mohou zavítat na 5 ze 7 našich fakult a vybrat si některý z programů univerzity třetího věku, stejně jako paní Jana. Vzděláním to nekončí, vzděláním to začíná.